Většina tramvajových výluk v Praze mi přijde poměrně stereotypních. Zavře se nějaká část tramvajové tratě v koncovém úseku, tramvaje jsou ukončeny na nejbližším obratišti před uzavřeným úsekem a autobus ulicí ani neprojede, takže jezdí okolníma malýma uličkama a je to trochu zábava. Případně se uzavře tramvajová trať v centru, takže to tramvaje objedou nějakou okolní tratí a třeba náhradní doprava se ani nezavede. Dnešní tramvajová výluka na větvi do Modřan se ale tomuto stereotypu poměrně vymyká. Uvědomme si pár souvislostí. Výluka začíná už za obratištěm Dvorce. A obyvatelé Modřan by jistě nebyli rádi, kdyby 3 týdny museli jezdit tuto dlouhou trasu náhradním autobusem místo svého oblíbeného metra 17. A druhá věc. Obyvatel Modřan je fakt hodně a v dnešní době se pořád mluví o nedostatku řidičů autobusů. Organizátoři výluky tak dostali velký úkol. Minimalizovat náhradní autobusovou dopravu na minimum. Hlavní stavební práce probíhají v místech zastávky Pobřežní cesta, což je shodou okolností přímo mezi smyčkami Dvorce a nádraží Braník. Nebylo by tak možné zavést jen krátkou tramvajovou linku v posledním úseku mezi nádražím Braník a sídlištěm Modřany? A to i přesto, že na nádraží Braník není v tomto směru žádná výhybka? Jde to. Pomocí obousměrných tramvají KT8, které projíždějí obratiště nádraží Braník pozadu v opačném směru než za běžného provozu. Tramvajová výluka Dvorce nádraží Braník je rozdělena celkem do 3 provozních období. O víkendu je uzavřen celý úsek a jezdí v něm až od Dvorců až po sídliště Modřany náhradní autobusová doprava X17. Ve špičkách pracovních dnů jezdí naopak v celém úseku tramvaje normálně, akorát opravovaným úsekem projíždí sníženou rychlostí. A v nejzajímavějším období v sedlech pracovních dnů, ve kterém natáčíme i dneska, je 17 rozdělena do 2 úseků, jednak Kobylisy až Dvorce a potom nádraží Braník až sídliště Modřany. Modřanská větev 17 začíná normálně ve smyčce sídliště Modřany, kterou tramvaj projede, zastaví ve všech nácestných zastávkách a dojede až na nádraží Braník, kde v zastávce směr centrum vyhodí všechny cestující a pak manipulačně přejede až za výhybku do smyčky nádraží Braník. Tam řidič přejde na opačné stanoviště tramvaje a pozadu po protisměrné koleji dojede až na vnitřní kolej v obratišti. V tomhle stavu tramvaj projede stále po vnitřní koleji celou smyčku, pro cestující tady samozřejmě nezastavuje, a dojede zase až za výhybku na hlavní trať, kde řidič přejde zase na první stanoviště a normálně dojede na nástupní zastávku na hlavní trati. Operaci, kterou jsem právě popsal, by samozřejmě zvládl jakýkoliv typ tramvaje, který v Praze jezdí. Jelikož tam nejezdí při zpětném pohybu žádní cestující, řidič by si normálně mohl stoupnout k zadnímu stanovišti a nějak to projet. Jenže zadní stanoviště nemá tachometr. A tak, aby to mohla ta tramvaj trošku rozjet při průjezdem smyčkou Braník, rozhodlo se použít oboustranné tramvaje KT8, když už je máme. Vtip je v tom, že tato operace s tramvajemi KT v obratišti nádraží Braník probíhá jen v poledním sedle pracovních dnů mezi 9 a 16 hodinou. Ve zbytku pracovního dne zde jezdí normální tramvaje z centra, takže tu máme obousměrně pojížděné obratiště během jednoho dne. To se jen tak nevidí.
Další věc, kterou bych mil rád pochválil, jsou pěší přestupy mezi tramvají a náhradní autobusovou dopravou, které jsou dobré i na nádraží Braník a i na Dvorcích. Například tady, když vystoupíte z tramvaje a chcete přestoupit na náhradní autobus na hlavní silnici, sejdete 4 schůdky, to je dohromady asi 10 metrů a už jste tam. Stejně dobrý je to na druhé straně. Zase vyjdeme schody. Můžeme tady přejít po povrchovém přechodu, kde kvůli nám dokonce posunuli označník, aby nás tramvaj tady nepřejela, a posunuli i druhý označník, aby nám tady tramvaj zastavila co nejblíž. Chápete to? Dopravní podnik nenutí lidi chodit pod chodem, ačkoliv tady je ten podchod postavený. To je úžasný. X17 projíždí nádraží Braník polookružně, právě aby byl umožněn co nejrychlejší přestup cestujících v obou směrech. No a teďka jsme na Dvorcích, kde máme zase jenom asi 20-metrový přestup z výstupní zastávky autobusu na nástupní zastávku tramvají v obratišti. Pravidelných linek 17, 3 a 2. Manipulační zastávka autobusu je pak za rohem, to je proto, aby si někde mohl odpočinout a přetočit se, ale pak zase nástupní zastávka je umístěna na hlavní ulici, co nejblíž výstupní zastávce tramvaje, aby to všichni cestující rychle našli. Původně jsem chtěl tuhle výluku trochu kritizovat. Kvůli tomu zmatečnému provoznímu období během jednoho dne, který si pletou pak lidi, že čekají na náhradní autobus, i když už dávno nejezdí. Na druhou stranu, co jsem si dneska projel, přijde mi to úžasný. Krásný přestupní vazby, krásně naplánovaný a příjemný. Byl bych rád, kdybych i v příštím videu mohl tu další výluku pochválit, takže budu se na vás těšit. Ahoj!